Zdravím vás všechny na mém kanále a dneska tady máme video zase s inzercí, ale tentokrát je předvánoční. Mě totiž napadlo se podívat na bazoš na inzeráty, protože spousta množitelů si chce na Vánoce přilepšit, tak samozřejmě množí štěňátka. No a mě napadlo se na to podívat a já už jsem se teda na to jako tak předběžně koukala a musím říct, že jsem fakt překvapená, protože mi přijde úplný humus to, že jsou schopní to tam napsat a vyloženě vás popudit k tomu, abyste si toho psa fakt koupili jako vánoční dárek. Nicméně, mám tady normálně klasický inzeráty, co nabízejí. A pak tady mám tři inzeráty, které jsem našla, že jsou ty psy nevhodným vánočním dárkem. Tak aby jsme se jako i podívali, jak pak tady ty štěňata končí, že jo. Ale každopádně, když to otevřu, napíšu tady dárek. Ne, ještě vlastně psy, tady musím dát, pardon. Tady napíšu dárek, tak už mi to tady fiskáče. Jako první, prodáme krásná mazlivá štěňátka bez PPS, pravidelno veterinární péčí, vyrůstající v rodinném prostředí, zahrnovaná lásku, naučena na noviny, čistota, zvyklá na ruch, již k odběru skvělý vánoční dárek. Tak to jo. Dobře, tak tady to máte jo, fenečku máte za 9 000, pejska za 8, tak skvělý vánoční dárek. Nabízím dva pejsky jezevčíky, trpasličího stáří 8 týdnů, odběr možný i hned nebo i jako dárek na Vánoce na Štědrý den. Pejsy jsou očkovaní a očervení, poslední fotka matka. Tak to je skvělý. Ježíš, to vypadá taky, tyjo, to štěňata vypadají hrozně, tyjo. No tak to je mazec. Nabízím poslední holčičku bez PP, váha v dospělosti rodičů okolo 2 kg. Právě k odběru, hodný jako dárek pod stromeček, k vidění, to je hrozný, jako tohle to je fakt strašný. To mi přijde ještě horší než takový ty typický množitelský inzeráty, tak prostě najít v tom inzerátu text vhodný jako dárek pod stromeček, kdy to je úplně ideální dárek k Vánocům. Predám 4 psíkou a srnčích ratlíkou po rodičích, ježišmarja. Štěňátka jsou bez PP i hned k odběru, jsou očkované a červené, sami papají osu samostatní. Ideální dárek k Vánocům, to je úplně špatně prostě, tyjo. Já fakt věřím tomu, že některý ty lidi si fakt pořídili ty štěňata, aby je mohli... Prodám krásná štěňata Border Collie po výborných rodičích očkovaná a červená připravená cestu k novému pánovi. Určitě by to byl originální vánoční dárek. Určitě by byl originální vánoční dárek koupit Border Collie, to je hodně originální, no. Tady zajímavý inzerát. Prodám kvalitní štěně pejska v modré barvě bez PP, pravidelně očervený, je všechno očkování, jeho předci smačené strany s PP. Povahově mazlivý milý psík. Raději ne jako vánoční dárek, ale cena odpovídá kvalitě 18 tisíc. To by mě teda zajímalo, za co platím těch 18 tisíc a kde je ta kvalita. Teda jako ty vole. Ježíši Kriste. Tady taky australský ovčák. Štěňata AUO, pejsky a fenky očervené, očkované, stáří 6 týdnů. Krásný vánoční dárek, ale jako fotka nic. Ale hlavně, že za ně chtějí 10 tisíc, jak chápeme. Já tady mají další nevhodný dárek, tak to vám pak taky ukážu, to tam takhle přihodíme k tomu a podíváme se na ty všechny vánoční dárky. Nevhodný už, ty bláho. Zadám 3 fenky Jack Terriera, polovecky vedených rodičích narozené, oba rodiče z PP štěňata bez průkazu očervená. To byl velice krásný dárek k Vánocu. Jo no, to je super. Bože. Milý dárek, to snad ne, milý dárek, tak to jo, já jenom milý dárek. Jako za 4 000 je to fakt milý dárek, no, určitě. Spíš pro tebe je to milý dárek, ty 4 000. Prodám štěňata kavkazského pastaveckého psa čistokrevná, oba rodiče vlastní jsou připraveni k návštěvě k vidění, štěňata jsou momentálně 5 týdenní. Při odběru budou očkovaná a červená, krásný vánoční dárek. Tedy to je fakt jako špatný sen tohle. Tady další štěně, který se vrátí, Ježiši Kriste. Americký Stafford štěňátka bez PP, čistokrevná, nebo čistokrevní budou učervené a očkované rezervace. Cože?
Cože? Border collie je jako krásný dárek pro stromeček. A ty to napsal hned do úvodu, aby to bylo jako chápete. Maminka super a taťulda taktéž. Oba čistokrevné border collie bez pepe s písemnou zárukou čistého chovu. Tak to jo. Letos se urodil 4 fanečky, 4 pejsánce. Všichni i hned po narození nezapřou svou rodovou aktivitu. Border collie je nejlepší z pejsku, co jsem kdy měl. Ježíš, to snad ne. Tak ještě tady máme... ty vole, poznatky pana chovatele. Tak jo. Je to vše. Oh, a tady dokonce k Mikuláši už jste si mohli pořídit psa k Mikuláši. Předběžně nabízím štěňata kanadské dogy narozená bez PP k odběru počátkem prosince. Začátkem prosince v době odběru budou štěňata červená očkování, protože si vymazlení je dobře socializovaný. Do dobrých rukou. Krásný dárek Mikuláši čin na Vánoce. Jako pro mě je tohle z toho hodně těžký. Protože to vůbec jako nepobírám tady to. Má to být dárek pro naší babičku? Cože? Dobrý den, scháním štěně. Nejlépe pražský krysařík nebo čivava nebo podobné malé plemeno. Papír mít nemusí, na pohlaví taky úplně nezáleží, ale spíše fenečka. Má to být dárek pro naší babičku. Jo, a tady zrovna někde byl inzerát, že babičce nevyhovoval pes. No tak, tak se na to podíváme, na ty inzeráty, co tady je. Takže tady. Americký cocker španěl. Prodám štěně amerického cocker španěla s PP staří 7 měsíců. Velmi hodný. Čistotný, cena dohodou. Nevhodný dárek. Ty vole. To je jako fakt mazec, ne? Tady štěně jihlava. Prodám 5měsíční štěně křiženského ovčáka. Nevhodný dárek, jen do dobrých rukou. Ty blaho. Zateplená bouda jako dárek. Bohužel nemá rád kočky. Ty tak jako v 5 měsících. Tak jako sorry, ale v 5 měsících posuzovat, jestli má rád nebo nemá rád kočky. Ježiši, no tak to je mazec. Doufám, že ho vyhazují hlavně kvůli tomu, že nemá rád kočky. Ty vole. Bože můj. Štěně Rottweilera. Dobrý den, nabízím prodej štěně Rottweilera. Je to pejsek, je bez ocásku, jeho stáří 9 týdnů. Byl to nevhodný dárek. Cena 5000, přichlem jednání sleva. Bože. Tak skvělý. Čivava mini. Jo. Prodám čivavu mini narozená, má všechno školení za sebou, nevhodný dárek. Že víš, že to je všechno tak nějak jako stejně? Není to třeba jeden člověk? Není to jeden člověk? Tady to mi přijde, že je napsaný úplně stejně jako tohle. A to se mi asi jako zdá. Už tady... Ne, tohle je Hana, to je dobrý. Dobrý, je to David a Hana. Je to prostě v Alpava, je to v pohodě, není to stejný. Už jsem se lekla, že je to stejný. Tak dál, prodáme ještě nějakého yorkshireského teriéra. Narozené, blablabla, koupené prarodičům, to je přesně ono. Bohužel už je to pro ně veliká starost. Jak ty lidi napadne prarodičům koupit prostě psa? Já jako chápu, že starý lidi by měli mít jako to, ale štěně zrovna. Nemůžete přece starým lidem dát štěně, to potřebuje prostě hrozně moc pohybu a hrozně moc aktivity a hlavně ten výcvik potřebuje to štěně. A dát ho starým lidem, to je úplná blbost, že jo? To by ale napadlo úplně každýho, já nevím, na co to lidi myslej. No taky... O bože. Tady jsem taky našla nějaký inzerát. Prodám štěňátka francouzský buličku bez PP staří 8 týdnů. Favn, jasně, 11, 10. To je taky nějaká množka, kterou jsem našla. S tím, že prostě ty ceny, že jo, to je prostě hrozný. A tady by mě zajímalo, proč jsou fenky jako za 17 tisíc. Co je na nich tak skvělýho, že jsou za 17 tisíc ty feny. Když psy jsou za 11. Oba rodiče modrý. Odběr možný do... od, taky jako asi taky misí k Vánocům, akorát to tam nenapsal přímo. Bože. Poslední pěkný veselý klučík, dvakrát odčervený, zdravý, krásně osrstění rodiče z PP k vidění, odběr i hned sleva možná. Jako já fakt nevím, no. Mně to přijde už úplně jak zlej sen. Tak dál jsem tady samozřejmě zadala mini, to je klasika, kterou zadávám vždycky. Zase nám tady vyjede hromada inzerátů
Víš, třeba tohle. Tohle to já si osobně myslím, že je fakt množírna, protože to je humus prostě. Za prvý, jak se ty štěňata tvářej, a za druhý, jak je to focený. Jako za tohle to, za tenhle popisek prostě. A celkově za tohle to chtít prostě 15 000, nebo jako mě to přijde úplně jako troufalost. Když se na to prostě pije, to ještě čerstvý ze dneška. Když se na to podíváte, na ty štěňata, tady to vypadá úplně... Mně jich je spíš líto, jako. Že mi nepřijde, že by byly úplně v pohodě ty štěňata. Tak, zase miny prostě, všechno miny. Tohle taky, že jo. To mi taky přijde úplně jako špatně prostě. A taky, na Vánoce. Je to napsaný vyloženě, odběr možný hned nebo i na Vánoce. Turní, pro mě krásnou miniaturní. Cena 7 000. A to je úplně to samé, jak s těma bulíkama. Moment. No jistě. Se mi zamrazilo úplně. Svitavy. No, oboje to jsou... Tak jako chápem se, jo. Nemají tam ještě co, nemají. Mají tady německý trpasličí špic a bulíky. Tak to je mazec teda. Tak se podíváme, co to je za číslo. Koukneme se, jestli toho nenabízí ještě víc. Protože to nabízí zatím jenom tady. Jinak tady nic nevidím. Ale stejně, myslím si, že to fakt není náhoda. A jako ty špicové jsou takový celý nějaký jako špatný. Mě se z toho vždycky udělá úplně zlé tady z toho. Jak vidím, že jsou nějaký dva inzeráty stejný, tak mi to přijde úplně jako zlej sen. Tady to je úplně špatně prostě. Tohle, váha učená na podložku. To je taky inzeráty. Já nechápu, jak tohle někomu může přijít v pořádku. Já kdybych si chtěla něco koupit, tak bych chtěla, aby tam bylo co nejvíc informací o tom, o té dané věci, že jo. Tady tu paní známe. Vidíte ten styl focení, ta ruka? Pamatujete si na moji první inzerci? Jo, no jasně. Jarmila, že jo. Tak tuhle paní známe. Krátkosrstá mini velikost, tohle je množka. To jsem si na 1000% jistá, takže si všichni zapamatujte telefonní číslo. A buďte obezřetní tady na tu ženskou. Složení zálohy i na Vánoce, no samozřejmě, to mi je úplně jasný, že jsi to rozmnožila na Vánoce. Tak jo, a já ještě teda hned označím. Tak, inzerát. Tohle mi taky přijde, jo, to je stejný, ale to je, aha, to je každý jako štěně na jiném inzerátu. Chápu to dobře, vypadá to tak. Tak tohle si myslím, že je jako trošku novodobý, no, že každý štěně nahází na jiný inzerát, aby třeba nebylo poznat. Jo no. Takže kolik jich má? 1, 2, 3, 4, 5. 5 jich má. A každopádně všichni jsou focený vlastně úplně stejně. Mně to nepřijde úplně jako normální. České Budějovice, 7 000, 6 000, 5 000. Taky nevidět, jak jsou ty štěňata úplně jako za to, za, víš, nebo jak jsou jako za to, za prcla prostě na tom místě, že se nikam nepohnou. Tak to jo. Jako ty jsou s papírem, ale fotit to takhle, to už jsem tady minule řešila, že mi to přijde úplně jako infantilní. Kraďoučký nosík. I hned k odběru. A tak to ještě vyfotím s vánoční výzdobou, ať tomu dám korunu fakt. Bože. Ještě to mohla narvat do toho věnce, aby to vypadalo jako... Aby jsme si dokázali představit, jak hrozně malá je ta čivava. No tohle mi taky přijde úplně...
Jako chápete, jak může nafotit jednu fotku a dá tam všechny ty tři psy najednou. Jako, teď to není... Já už nemám ani jako slov tady k těm internátům, to musí prostě člověk vidět, jak je to špatně prostě. Já vím, že vy jste mi psali, že bych vám měla ukázat inzerát, který je fakt kvalitní. Já vám ho pak na konci ukážu. Bože. Fenečka je úžasně umazlená, no ta vypadá, že je umazlená, no. Tohle prostě. Bez vat. V krásném typu bez vat. Oh. Co to jako je tohle? To mi nepřijde, že by byla čivava ani náhodou teda. Tohle si taky nemyslím, že je čivava teda. To mi přijde spíš taky jako Jack Russell. Tak tohle to si myslím, že je taky... To bude... To si myslím, připravovaná... připravovaná množírna. To si děláš srandu. Jakože to takhle prostě cena za minimálně dvě krytí dohodou. Že to takhle prostě nahulvát a ten člověk jako napíše. To si myslí, že to jako není poznat. Se podíváme, kde to ještě nabízí všude. Aha, tak ten už má s množením zkušenosti. Shiba Inu. To snad ne. Pražský krysařík. Koupím. Tak si to otevřem. Shiba Inu. Jasně, mladý pes. Koupím Fenečku, tak to s pozdravem Jana. Tak to za to zandal jsem. Tady už není ten inzerát. Tady už to taky není. Ale každopádně vidíte, že to tady bylo, že jo? Už ty jedny štěňata tam proběhly. Jak to tady vidím, Shiba Inu další štěňata proběhly. Tady teda na tom inzerátu Shiba Inu není. Každopádně víme, že tam i něco takového proběhlo. Pane bože, že já tady vždycky najdu něco takovýhleho. Bože. Je fakt zle z těch lidí už. Tady, no to je strašný. Nabízím krátkosrstého mini pejska se skvělou kamarádskou pozikou na ruch domácnosti vitálního. Má krásnou typovou hlavičku, no to je krásná typová hlavička, tyjo, ta hydrocefalus jako... Mops, zadávám. Černá fenka bez PP, 8000. Jo. Buldočka s mopsem, jo, ale za třeba 5000 to je super. Tak taky si na tom určitě zahrába, jo, že jo. Prosím, nemáte ještě mopsa? 8000 za bez papíráky. Tohle mi vůbec nepřijde jako mops. To mi teda přijde jako mops s buldočkem žíhaným. A tak hlavně, že za něj chce 10 000. Možný dovoz. Víte, o čem jsme se bavili, když nabízejí dovoz? Tady žijeme to fotit. No, tak má ještě francouzský. Aha. A jsme u toho, no jasně. Se nedivím, že to dováží, když... To je hrozný. To je fakt hrozný. Jako to je prostě fakt špatný, no, tohle. To úplně vidíte na tom inzerátě, že je to prostě množírna, to prostě vidíte. No každopádně, ještě se koukneme na buldoček.
To prostě úplně vidíte na těch inzerátech, že je to úplně zlý, že je to úplně špatný. Takhle vůbec nemají vypadat inzeráty, kdy nabízím prostě štěně k prodeji. Padně. Já vám teď ukážu, já jsem z toho zase akorát celá znechucená. Já vám teď ukážu, jak vypadá inzerát, o kterém bych si řekla, že je správný, jo. Tak, tady je ten inzerát, který mi přijde úplně normální a právě že v pořádku. Jo, jsou tam hezký fotky, je to štěně hezky nafocený. Má všechny potřebné vyšetření, samozřejmě je to jakoby s průkazem původu. Já nebudu vám tady ukazovat nějaký jiný. Tak, když si tady přečtete, co je tady všechno napsané. Pejsek není vhodný jako vánoční dárek. Ne, neprodám ho přes třetí osobu, ani když je členem rodiny obdarovaného. Ušetřete prosím čas mě i sobě a pokud chcete dárek, tak se prosím pohledněte v jiné chs. Jo, všechno je tam napsané. Nechci, aby našel majitel z důvodu, že je blumerle a má modré oči. Přijde mi tohle, to mi přijde úplně za prvý dobré. Za druhý je to, zní to zodpovědně, paní chovatelku znám, takže to není jako... Vím, že tady ty inzeráty, ty správní chovatelé prostě mají. Takhle si myslím, že by měl být napsaný inzerát, aby zněl důvěryhodně, abyste měli potřebu tomu člověku věřit. Mělo by tam být i něco ve stylu jako, samozřejmě můžete se kdykoliv ozvat, cokoliv vám ráda zodpovím po telefonu. Měly by tam být hezký fotky i z toho třeba prostředí, kde to štěně je, se štěňaty. Všichni by tam měli být, měla by tam být vyfocená i matka, mělo by to být veselé. Samozřejmě tohle je jakoby pes s průkazem původu, takže je důležitý, aby byl jakoby focený i v postoji, kdyby ho chtěl pak někdo na výstavě nebo si ho koupit nějaký jiný chovatel. Takže je mi jasný, že to tam úplně takhle nejde, ale pokud bych chtěla, aby ten pes šel do nějaké rodiny, k někomu, kde se bude mít prostě dobře, jenom v úvozovkách, tak bych to určitě udělala tak, nebo představuju si takový inzerát, takže tam bude vyfoceno třeba, kde ten pejsek je, ten kontakt s těmi sourozenci, bude to veselý, vy z těch fotek uvidíte tu aktivitu, ten život toho psa, neuvidíte ho jenom prostě vyklepanýho na gauči. Bude tam napsáno něco v tomhle smyslu, bude tam i něco, že samozřejmě si budete vybírat majitele, že dbáte na to, aby se pejsek dostal do dobré rodiny, že má potřebná vyšetření, že se určitě přejďte třeba nezávazně podívat a takovýhle věci. To si myslím, že by měl obsahovat správný inzerát. Měli byste se na to dávat pozor, pokud se po těch inzerátech koukáte. Samozřejmě já vám říkám, koukejte se jenom po inzerátech s průkazem původu. Rozhodně bych tady mezi těma inzerátama našla nějaký vhodný inzerát. Nemyslím si, že zrovna tady na ty malý plemena. Určitě bych potřebovala nějaké větší plemeno. Třeba na německý ovčáky mají hezký inzeráty. Ale to byste prostě zjistili, kdybyste se podívali, otevřeli ten inzerát. Mají většinou i odkaz na stránky, jako na jejich stránky, takže si to můžete rozkliknout, můžete se podívat, jaký měli vrhy předtím, nebo jaký mají úspěchy. Oni ty lidi vůbec nemají představu o tom, jak by to mělo vypadat. Tady mají třeba jenom rezervaci. Podívejte se, kolik toho tam je napsáno. Jo, a je to zatím jenom rezervace, jo. Březost potvrzena. Když se podíváte, tady je to všechno, všechny testy, výstavy. Tady máte jaká je povahy fenka, jaká je povahy pes, že jo. Oba rodiče se k sobě dokonale hledáme, zájemce takové, základní povahové rysy, mají chuť s takovým společníkem nechat změnit život, hledáme zájemce s porozuměním pro psí duši, současně hledáme majitele, kteří nelpí pouze na exteriéru. Tohle mi přijde prostě jako správný inzerát. Vidíte tam všechno, dokážete si z toho všechno přečíst, jsou tam fotky obou rodičů, samozřejmě když mají teprve plánovaný krytí, tak tam nebudou ještě fotky štěňat, že jo, ale jsou tam hezký fotky rodičů. Určitě si tady můžete rozkliknout takhle tu webovku, že jo, když to takhle vezmem, takhle si to rozkliknem, hodíme to sem. Tak, a tady to všechno vidíte. Rezervace štěňátek zde. Tak se kliknem, podíváme se, co nám to ukáže. No a tady už jsou, že jo. Přijímat návštěvy 14 dní až 3 týdny po narození, takže můžete tam přijet 14 dní,
nebo 3 týdny po narození, můžete se přijet podívat, tady to máte zase sepsaný všechno. Tady jaké majitele pro ně hledáme, jaké majitele nehledáme, bojte se chovu v zimě. Jo, tady vidět, že jsou zodpovědný, taky jako je to československý vlčák, to není jako úplně pes, který by měl úspěch ohledně množení, takže většinou jdou zodpovědným lidem. Ale to je přesně ono, to je přesně, tady z toho se to hrozně moc dozvíte. Ono už jenom i ten inzerát, jak vypadá. Tohle je prostě, to je přesně to, co vy byste měli hledat, aby to vypadalo přesně takhle. Samozřejmě, vezmete si chovku, jméno chovky, kouknete se na internet, projedete si telefonní čísla, zjistíte si všechny ty informace, které já vám říkám vždycky, ale tohle přesně je ten inzerát, který já bych si představovala jako správný. Ani mi to netrvalo tak dlouho najít, jsem čekala, že to bude delší, ale fakt tohle je ono. A to je teprve jakoby plánování březosti, nebo plánování, Teprve se ty štěňata mají narodit, takže si dokážete představit, jak asi bude vypadat pak ten inzerát, kde budou ty štěňata. Určitě tam budou tam vyfocený všichni spolu, bude tam přesně tohle to, abyste zase věděli, jaká je matka, jaký je otec a tak dále. A bude to prostě vypadat přesně takhle. Tohle je podle mě správný inzerát. Tak. Já doufám, že vám tohle video zase něco dalo. Samozřejmě dozvěděli jsme se, že na Vánoce je hodně pejsků, můžete si veselé pořídit originální vánoční dárek a já si myslím, že by to pro tohle video mohlo být vše. Mějte se hezky, já hrozně moc děkuju a určitě u dalšího takového videa zase příště. Tak jo, tak pa.